Takže na zdraví, tady Kale, vás vítám u mýho prvního videa ze hry Shakes and Fidget, což je německá hra a tečka. Takže toto je teda ten první díl, jsem ještě docela slaboch, jsem slaboch, takže moje postava první tady je Grce v cechu ECAP, pozice 102, maximálně štelenů máme, no tohle to máme na 100%, bylo asi, nebo ne všechno, no jsem tady předposlední člen, nejlepší tady je to Azuše. A chtěl bych... já nevím, co bych chtěl. Je tady vedle mě kámoš. Hraje na PlayStationu, pozdrav. Čus. A teďka nevím, co budeme robit, takže tady jsem já prostě... No, jsem houbar, když tak. Houbaře radši. Tady máme to Draco, Griffin na XXL. No, album máme docela slabý a tady máme ještě svoji Buticho. To nebylo na vás. Svoji postavu, kde jsem zapomněl jméno a heslo. Začátek, no takhle jsem začal. Na začátku ruku, Buticho. Nejlepší pozice, dolů, Real Madrid vede, Borec, no, jak tady máme Grafeno Draka, Buticho, konečně. No, tady máme XXL líky, 4 podzemí, podlaží teda máme hotových, bývají nám 2, dostaneme další hodnost. Fidgetův opasek, měl jsem full ty blbosti, jak se to jmenuje, no prostě blbosti. Potom tady je Epic. Můj cech, nebo no, měl by se to tak říct, toho kluka, co sedí vedle mě. A co jsem to... No, dojeli jsme to. No, to by bylo všechno, já jsem teďka tady zamumlanej do toho. Jdeme do hospody. Musím si nějak sehnat účty. Nevím, jestli je udělám, nebo si je půjčím. Jak tady je ten kámoš, Draker. Udělám misi. Tak tady, takhle. Má takový slabý věci. Nechci do cechu, mám nejlepší, že se můžu cechu. Mám slabý věci. Šlama. 7, 9, 6, 4 a Fidgetův, chybí mu Fidgetův opasek. To jsem to chtěl ještě. Jo, máme tady web. SF. Poticho, konečně. Udělal jsem web. Nechci tady dělat, no to je jedno. Tak se přihlásíme. Tohle si okopčíme. To škrtneme. Takhle. Tady je New web from game, Shakes and Fidget, welcome to new web. No. Založil jsem to večer, docela. Když tak jsem kalda. No, tady bylo včera Epic Event, to byla neděle. Fotografie tady jsou blok, světy, ještě tady musím něco přidat.
a náš tým, zatím jsem tady jenom já. Když tak si... Zatím jsem tady sám, no, jako vy. A teďka jdeme chvilku do hraní. Pozvánka do cechu, hele. Mates, už tě přidali. Tak mě to připoj. Tak jo, tak... Sice ho založil on, ale je to těžký rozhodnutí, takže... Čau. Tak. Připojit se. Takový moc rád. No, tak to by bylo asi k webu. Tady nám točí to. Jak škoda, že jsem to nedal takhle přes celou tu blbost. Ani jako nefunguje, že se to dává přes F11. Co? Celá obrazovka. No, dává. No to nejde. Na Google. A tady to jde najednou. Co jde? Nejdou hry na internetu. No tak to je škoda. No jinak máme teprve 8. podzemí. Počkej, jo, měl. Počkej. Rostislav 88. Tady jsem dřív byl v cechu. Tady nějak docela slušný podzemí. Nějak jsem, no. Tady v tom cechu jsem byl, tady. Mě to docela nebavilo. Tak jdeme na tohohle vraha. Hlupáku. Takže mě teďka držte palce. Sorry. Ty jsi jí dal? No já jí dal. 22 úroveň. Ty krásu. A teďka tady je válečník. Level up. Co nám odepsali? Knihovna, pardon. Něco mě říká, nevím co. Jsou tam titulky. Jo, jinak tady jsem moc pyšnej. Už jsem udělal jako každý si říká, že jsem hacker, jakoby. Ale přitom nejsem. Tady musím zapnout. Hacker. Ti neříkám, že jsi hacker. No, jak dlouho natáčím? 8 minut, tak já to asi nebudu protahovat jako k prvnímu tomu videu, Chvíli, to stačí. minutový video, ne? Buď ticho, konečně. Sorry. Tak to by bylo asi všechno k tomu prvnímu videu. Tak čauky mňauky, bk, pozdrav. Čaus.